připraví se plavkyně na Dobroslavu, na první dráze Žurková Adéla, nový Jičín, druhá dráha Moskalijevová Ela, Pardubice, třetí dráha Horáková Denisa Ostrava, čtvrtá dráha Slávová Sára Břeclav, pátá dráha Šrajlová Anna Plzeň, šestá dráha Veverková Ema Břeclav, sedmá dráha Krauzová Alice nový Jičín a osmá dráha Janušková Anika Sparta Uherský Brod. Na první dráze Holešovská Marie Magdaléna, Brno, druhá dráha Podeštěvá Radka, Fakulta Brno, třetí dráha Nováková Kristýna, Slavia Plzeň, čtvrtá dráha Geržová Dominika, Ostrava, pátá dráha Šimková Karolina, Jindřichův Hradec, šestá dráha Surová Marika, Kometa Brno, sedmá dráha Mašatová Markéta, to je Znojmo, osmá dráha Demová Kateřina Blansko. Připraví se čtvrtá rozstavba, na první dráze Kulišťová Anemarie, Novíčí, druhá dráha Hucová Marika, Ostrava, třetí dráha Langeová Lenka, Bratislava, čtvrtá dráha Štemberová Kristýna, Slávia Plzeň, pátá dráha Plíhalová Anna Olink, šestá dráha Marciánová Eva, Hrouštějo, sedmá dráha Vedrová Berenika Olink, a osmá dráha Berková Kateřina Olimp. Na první dráze Laur Antonia, druhá dráha Kocianová Petra, Novíčí, třetí Osadníková Magdaléna, čtvrtá dráha Svěcená Lucie, Žatec, pátá dráha Žepuciová Izabela, Slávia Plzeň, šestá dráha Bujárková Tereza Olin, sedmá dráha Zamazalová Veronika Blansko, osmá dráha Pálovníková Martina Brno. Připraví se třetí disciplína, 100 znak muži. Na střední dráze nastoupí Hlaveň Adam, to je Znojmo, čtvrtá dráha Svoboda Matyáš, to je Znojmo, pátá dráha Štaut Lukáš Brno.